Vy jste nám říkala, že slušní lidi se dokážou domluvit. Ale ne všichni lidé jsou slušní. Ty dva, jedna, opa! Musí mít strach. Strach? Z čeho? A to je jedno. Tebe, Bože, dokud se báli, tak bylo všechno cajk. Ani kvůli předškolské dochádce vám nedám pán mach. Jo, jste si jistá? Pic, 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 pic. A není. Víš přece, že s násilím já zásadně nesouhlasím. Revolver. Máčknu, jede. Bubínek. Válec. Je to jasný? Jasný. Hoj. Chceš? Ne, děkuju. Vadí ti to nějak? Když třeba držím ven, třeba. Zkuste trávu. Marihuanu. Zopakujte, co jsem říkal. V kriminále je to těžké. Ne, je to kurva zlý. Víte, kdo je moje máti? 70-letá učitelka v penzi. Má depku, zvýšený cukr a stařecký třes. A ta podle vás šlohla myslivcům v Rokovnici a teď někde popravuje místního mafiána, jo? Ty? Máte moučníček? Ne, náboje. Jeden a druhej. A je to, víte, učitelky přece nestřílej lidi. Na to vy právě spoleháte. Ale teď už si tím nikdo nebude jistý. Až vás budu chtít zastřelit, tak to udělám.